Poslední červencový víkend patřila Praha mladým fotbalistům. Od čtvrtka 21. července do středy 27. července se konal již šestý ročník mezinárodního turnaje pro hráče do 19 let Generali CE Cup. Na pěti pražských stadionech se prohánělo přes 300 fotbalových nadějí ze všech koutů světa za pečlivého dohledu českých i zahraničních trenérů a skautů. Generali CE Cup je turnaj pro 19 let a je z největší turnaj ve střední a východní Evropě. Máme tady v Praze 12 klubů, většina jsou v střední a východní Evropě, ale máme i dva Brazilci a jeden z klubů z Číně. Z českých týmů se turnaje účastnila AC Sparta Praha, SK Slavia Praha a Bohemians 1905. Základní obsazení turnaje obstarali tradiční týmy. Bosenské FK Sarajevo, makedonské FC Akademi Panděv, slovenský AS Trenčín a dva maďarské týmy Vasas FC Budapešť a Eto FC Győr. Nováčkem turnaje bylo německé RB Lipsko a čínský FC Rennes Peking. Třešničkou na červencovém fotbalovém dortu, servírovaném již po šesté Pražanům, byly dva brazilské kluby s přídomkem Ney. Ten první, AA Ponte Preta ze São Paula, je nejstarším klubem v Brazílii. A legendární Fluminense FC, jehož domovem je slavný stadion Maracaná v Rio de Janeiro, snad ani není potřeba představovat. Všechny zahraniční týmy měly stejné ubytování. Bydleli ve slavném davidském hotelu Internacional. Už v minulosti se na turnaji objevili mimořádní fotbaloví talenti. Například nejlepší hráč posledního ročníku Matěj Půlkrab, hráč AC Sparty Praha, již nakoukl v dresu Slovanu Liberec do nejvyšší české fotbalové ligy. Nebo mě nastartoval ten turnaj, že bylo takový zpestření přípravy, protože to bylo těsně před ligou, takže jsme se mohli rozehrát, bylo to spoustu těžkých zápasů. Celý turnaj pozorně sledoval i Jan Suchopárek, trenér české reprezentace hráčů do 19 let a ambasador turnaje. Za svou osobu jsem velice zvědavý, jak obsluhují naši hráči, protože několik těch hráčů v našich třech týmech mám v širším kádru reprezentace, takže jsem sám zvědavý, jak obstojí v té konkurenci, která je opravdu vynikající. Na atraktivní zápasy mládežnických talentů dohlíželo 10 mezinárodních rozhodčích z Německa, Dánska, Polska a Slovenska. Na tých slovenských zápasoch, ktoré som ja, tak nie sú až takí, tak nehrajú tak do tela ako napríklad Tizu Sarajeva alebo Ponte z Brazílie, takže určite je to na jednej strane aj zažitok, ale na druhej aj veľká zodpovednosť zvládnuť tie zápasy. Ve skupine A se stretli domácí Sparta s čínským Rennes Peking a maďarským Eto Győr. Úvod celého turnaje obstarali obhájce loňského titulu AC Sparta Praha a nováček turnaje Rennes Peking. Dalším účastníkem nabité skupiny A byl dvojnásobný vítěz pražského turnaje, maďarský Eto Győr. V posledním utkání skupiny A narazil maďarský tým na mladé Sparťany. První poločas moc fotbalové krásy nepřinesl, co ale přinesl, byly dva góly. Z nich především ten druhý stál opravdu za to. Ve 40. minutě si Mustada Nagic alias Zizu zpracoval dlouhou přihrávku z voleje a propálil maďarského golmana. I ve druhém poločase Sparta dominovala a přidala ještě jeden gól. Zápas skončil vítězstvím Sparty 3-0, která zaslouženě postoupila do semifinále. Jak vypadal ten průběh hry, tak bych si představil asi vyšší skóre, že jsme měli šance na to dát víc branek, bohužel jsme byli v té finální fázi nepřesný a to by třeba v tom semifinále nebo finále by nás mohlo stát vítězství. Velmi těžká skupina B čekala na druhého českého zástupce na turnaji, pražskou Bohemku. Ta narazila na dva loňské semifinálové protivníky, makedonský FC Akademi Panděv a slavné brazilské Fluminense. Balkánská ani brazilská horkokrevnost a míčová dovednost klokanům nešmakovala. O postup ze skupiny si to brazilské Fluminense rozdalo s hráči makedonské akademie Gorana Panděva. V závěru zápasu po chybě brankáře střelil třetí gól Brazilců Estevao a potvrdil postup Fluminense do semifinále. Ve skupině C se představil třetí český tým SK Slavia Praha. Své síly měřil se slovenským AS Trenčín a německou kometou RB Lipsko, tedy týmem, který se pár let po svém založení prokousal až do první německé Bundesligy. V přímém souboji o postup ze skupiny C se utkala Slavia a Lipsko. Utkání začal lépe tým z Německa a ve 12. minutě se po rohovém kopu dostal do vedení. V divokém závěru dostal slavistický Vyskočil červenou kartu a na druhé straně Kůn krásnou brankou potvrdil vítězství 4-2 a cestu Lipska do semifinále.
Tenhle turnaj nám slouží hlavně k získávání herních zkušeností s takovými těžkými soupeři, je dobrý hrát a prostě měli bychom získat takovou tu sebedůvěru do těch našich zápasů v naší lize. Jako hráči by se měli konfrontovat s výkonem cizích mužstev a vůbec vyrovnat se nasazení, bojovnosti, technických dovednostech. Los skupiny D svedl tradiční účastníky turnaje. Bosenské FK Sarajevo a maďarský Vasa z Kubala Academy. Ty doplnil druhý brazilský klub AA Ponte Preta. V posledním zápase skupiny hrálo brazilské Ponte Preta s maďarským Vasa z Kubala Academy. Brazilci potřebovali vyhrát o 3 góly, aby postoupili do semifinále na úkor FK Sarajeva. We attacked too much, but we think now that we need one goal, we go with more players to invade the area and beat the goal. I ve druhém poločase byl lepší tým z Brazílie, který si šel za třetí postupovou brankou. Tu vstřelil v 64. minutě opět Heitor a do semifinále se tak probojoval i druhý brazilský tým. V neděli, polovině turnaje, měli hráči volný den. Tep turnaje se ale nezastavil. Na programu byl seminář Tajemství a strategie fotbalového skautingu pro skauty a fotbalové funkcionáře. Workshop se konal v zázemí turnaje v Davidském hotelu International a zorganizovala jej firma LF Scouting. Večer byl vyhrazen pro společenské setkání všech zahraničních týmů. V pondělí 27. července byla odehrána na Strahovském stadionu obě semifinálová utkání. V prvním semifinále se střetla pražská Sparta s brazilským Ponte Preta. A lépe začal brazilský tým. V 7. minutě využil Heitor chybu obrany letenského týmu a poslal Pretu do vedení. Sparta se rychle oklepala a v poli byla aktivnějším týmem. Zvýšená aktivita přinesla i vyrovnávací branku. Po standardní situaci ve 21. minutě doklepl míč do branky kapitán Kesto. Do šaten se tedy šlo za stavu 1-1. Do druhého poločasu vstoupila aktivněji Sparta a byla lepším týmem v kombinaci i nasazení. V 70. minutě se dočkala zasloužené branky. Střídající Plachý dostal nádhernou přihrávku od Musteda Nagiče a v samostatném úniku se nemýlil. V 80. minutě využil rychlý break Fortelný a Sparta se mohla radovat z vítězství 3-1 a postupu do finále turnaje. Ve druhém semifinále se utkalo brazilské Fluminense s německým RB Lipsko. Od úvodních minut se utkání hrálo ve vysokém tempu. Diváci mohli vidět spoustu soubojů. Ve 20. minutě zaváhal brankář Valenstein a útočník Fluminense Gustavo uklidil míč do prázdné branky. 1-0. Lipsko se snažilo, ale branky střílelo Fluminense. 8 minut od prvního gólu znovu Gustavo pelášil sám na branku, skvěle zakončil a Brazilcům dal dvoubrankové vedení. A s německým týmem bylo ještě hůř. Ve 31. minutě se nádherným lobem trefil Paulo a bylo to 3-0. Poločasový výsledek byl pro Lipsko velmi krutý. Německý tým se ve druhém poločase snažil s výsledkem něco udělat. V 57. minutě se prosadil Diavois a snížil na 1-3. A když se 23 minut před koncem trefil Graušop, utkání ještě slibovalo zajímavý závěr. A přestože Lipsko tlačilo, z gólu se radovalo Fluminense. Z breaku se trefil Mateus a přestože v nastavení snížil Demirovič, Fluminense úplný závěr zvládlo a stejně jako v loni se zahraje finále s pražskou Spartou. E fomos bem, chegamos à final do campeonato. Esse torneio é muito importante para os nossos atletas, para que eles se desenvolvam e conheçam outras escolas no futebol europeu, principalmente. O Fluminense tem uma filosofia de jogo, onde busca um jogo ofensivo, né, tentando formar muito bem os seus atletas. E isso aqui é muito importante para a gente, uma escola diferente que vai preparar muito melhor nossos atletas. Nós esse ano esperamos ter sucesso na competição, estamos chegando a uma semifinal, vai ser um jogo duríssimo. Esperamos conseguir um bom resultado nessa semifinal e sempre fazendo melhor para o Fluminense e tentando buscar sempre títulos em todas as competições que nós vamos. Úterní souboje o konečné pořadí, které se hrály na hřišti Admiry Kobylisy a ve sportovním areálu v Satelicích, poznamenal déšť. Ještě před bouřkou, která ochromila nejen pražskou dopravu, ale také hrací plochu, porazilo sarajevské FK makedonský Panděv 4-2 a obsadilo tak 5. místo. Poté už naplno začaly úřadovat přírodní živly a boj o 9. místo předčasně ukončil déšť.
Poslední zápas dne, souboj dvou poražených semifinalistů o třetí místo mezi Ponte Preta a Lipskem se nehrál vůbec. Třetí místo bylo tedy přiděleno oběma mužstvům, která si skryta na tribuně před bouřkovým přívalem improvizované vyhlášení náležitě užila. V den finálového utkání se ale přírodní živly moudřily a za občasných přeháněk se stáhly. A tak mohl ve vršovickém dolíčku propuknout opravdový svátek fotbalu. Brány stadionu se otevřely v 15 hodin pro rodiče s dětmi, kde bylo připraveno dětské fotbalové odpoledne. Děti si mohly vyzkoušet na 6 stanovištích své fotbalové dovednosti a během kontinuálního zápasu si vyzkoušet pocit fotbalových hvězd na pažitu, který je jinak vyhrazen prvoligovým fotbalistům. Pak už diváci zaplnili hlavní tribunu a velké finále za pozornosti mnoha fotbalových osobností mohlo začít. Nástup hráčů za doprovodu dětí z dětských domovů poukázal na charitativní rozměr turnaje. Na něm se podíleli návštěvou také diváci. Je to vlastně velmi konkrétní. My jsme se dohodli, že ty peníze, které se tady vybrali, použijeme velmi konkrétně, nedaleko našich hranic, protože i tady je potřeba pomáhat. Takže ty dary půjdou na pomoc dětem v Ukrajině. Konkrétně teď je to hodně aktuální pitná voda a vzdělání prostřednictvím soupravy školy v Krabici. Slavnostní začátek zápasu obstaral ministr brazilského velvyslanectví v České republice pan Asir Pimenta Madeira Filho. A pak už následoval opravdový začátek tolik sledovaného zápasu. V úvodu byla Sparta jednoznačně aktivnějším týmem. Obrovská radost vypukla ve 23. minutě. Ve vápně se ujal míče útočník Mustera Nagic, nerozpakoval se a přesnou přízemní střelou poslal Spartu do vedení. Sparta svého soupeře nadále tlačila a ve 43. minutě přišel druhý gól. Kapitán Spartanů Kestl se trefil hlavou po výborně zahraném rohu Sedláčka. Druhý inkasovaný gól Brazilce konečně probudil. Nejlepší střelec turnaje Gustavo si výborně naskočil na centr a v poslední minutě prvního poločasu snížil. Byl to jeho 6. zásah na turnaji. Jak hodnotíte první poločas? Byl jsem zvědavý, protože jsem samozřejmě slyšel reference od kolegů trenérů z těch předešlých zápasů a těšil jsem se na tenhle finálový zápas. Musím říct, že Spartani zatím mají k tomu vítězství blíž. Většinu toho zápasu v prvním poločase měli pod kontrolou, zaslouženě dali 2 góly, ale viděli jsme, že Brazilcům stačilo málo a z jedné akce vlastně dali kontaktní branku a myslím si, že uvidíme ještě hodně zajímavý druhý poločas. Do druhého poločasu vstoupil aktivněji brazilský tým, kterého evidentně pozbudila snižující branka. Do větší příležitosti se ale nedostal. A tak se činila Sparta. Centr Novotného si do vlastní sítě srazil Mateus a Sparta 10 minut do konce vedla o 2 branky. A když minutu před koncem přidal 4. branku Kestl, bylo rozhodnuto. Pražská Sparta vyhrála nad Fluminense 4-1 a mohla se radovat z obhajoby titulu na Generali CE Cup. No, tak my to zařazujeme pravidelně do ty předsezonní přípravy tady ten turnaj, za to jsme strašně moc rádi a určitě ty zápasy, tady ty těžký zápasy s těma zastranějšíma soupeřema jsou pro nás důležitý, jednak protože se s nimi chceme konfrontovat, aby jsme si poměřili ty svoje síly do té nadcházející sezóny a jak se sám řekl, ono to i ty výsledky jdou ruku v ruce tomu, že se tam dělá tak, že se tam tvoří ten tým, ta koheze toho týmu. A to je prostě skvělý, když to pak dostanete do finále a vyhrajete, tak určitě se v té kabině, samozřejmě to asi tušejí všichni lidi, co jako dělají sport, tak se utvoří skvělá parta a právě se s tím třeba může nastartovat zase super sezóna. Já myslím, že zvítězil sport, sportovní duch, že jsme viděli spoustu krásných zápasů tím, že my jako naše společnost Pojišťovna Generali dlouhodobě sport podporujeme, jsme třeba například dlouhodobým partnerem fotbalové Sparty, tak nás samozřejmě o to víc těší, že Sparta obhájila titul. Nebylo to vyloženě slabšího týmu, i když některé ty výsledky byly celkem jednoznačné, hlavně v začátku toho turnaje to vypadalo, že to byly výsledky 5-6-0, ale nakonec ty týmy, které ty zápasy prohrály, tak v těch dalších utkáních ukázali, že tu kvalitu mají poměrně velice dobrou a potrápili i těžší soupeře. A myslím si, že i některé překvapivé výsledky z pohledu těch prvních utkání, tak k tomu turnaji dávali čím dál tím větší kvalitu a i ty finálové nebo semifinálové a finálové utkání ukázalo, že opravdu ty týmy, které tady byly, tak patří ke špice kategorii do 19 let. 6. ročník turnaje se vydařil. Přinesl napínavé zápasy a nečekané zvraty. Budeme se na vás opět těšit v dalším roce při ročníku 2017. Sportu zdar a fotbalu zvlášť.